Zdravím všechny budoucí plavčíky a plavčice. Tento videozáznam by vám měl pomoci k tomu, abyste snázeji překonávali překážky v každodenní lifeguardské rutině a naučili se něco, co se v běžném lifeguardském kurzu nenaučíte. Měli byste vědět, že voda v bazénu cirkuluje skrz kůhu, kde se čistí. A voda z bazénu odchází dvěma způsoby. Jednak skrz main drain, který je v nejhlubší části bazénu. A jednak skrz skimry. Skimry sají vodu z celého povrchu bazénu. A protože nesají jenom vodu, ale i nečistoty, které se nacházejí na povrchu bazénu, tak vevnitř je takový košík, který je potom zanesený veškerými nečistotami, které právě skimr natáhl z povrchu bazénu. Měli byste každý den ten košík vyčistit. Bazénu čistí nepomocí vakuumingu, což je takový velký vodní vysavač, který nasává vodu do filtru. Z filtru je čistá voda zpátky, jde do bazénu pomocí inletů, které jsou stejně jako main drain na dně bazénu. V vakuumingu potřebujete pár věciček, jakož je tohleta, když říkáme ježek, tedy proč, hadici a tyč. Poslední věcičku, kterou je tenhle ten nástavec, který se našroubuje do ústí vakuumingu, který se většinou nachází nějakých 30 stop pod hladinou. Ten systém vakuumingu je za normálních okolností vypnutý, nesaje vodu, zapíná se pouze v případě, kdy potřebujete udělat tento vakuuming. Ježka nasadíte na většinou způsobem. Hadici do vody je důležitý, aby tam šla vždy tímhle směrem, to znamená kolmo, protože tímto způsobem se dostane voda do hadice. Pokud by se vám stalo, že v té hadici zůstane vzduch, nebude vám to sát vodu. Tak, takhle je vakuuming připravený. Můžete začít vakuovat. Musíte to dělat velice pomalu, protože
pokud to budete dívat rychle, ta šupína, která je na dně bazénu, se vám zvedne a vyčistíte to. Pokud se vám stane, že na bazénu nemáte vakuuming, otvor pro vakuuming, nic se neděje, postup zůstává úplně stejný, stejná technika zandavání hadice do vody, akorát pak musíte ten konec píchnout přímo do skimru. Musíte mi dát košíček. Pojďte přímo sem. Nevýhoda tohodle je, že většinou ty skimry nesají tolik, takže ten vakuuming musíte dělat ještě pomaleji. Dalším úkolem každého plavčíka je měřit vodu. V měření vody používáme tento set, který vypadá následovně. Jednak se tím měří hladina chloru, pH, calcium hardness, total alkalinity a množství cyanuriku acidu ve vodě. My si ukážeme, jakým způsobem se měří chlor a hladina pH, protože to je takhle nejobvyklejší činnost, kterou budete dělat. V měření chloru se používají první dvě lahvičky žluté, označené 1, 2, a k měření pH se používá první červená fenolréma. K měření vody používáme tuto odměrku. Nabereme vodu asi tak pod loket pod hladinou. Do menší nádržky dáme 5 kapek z lahvičky označené 0,1. A 5 kapek z lahvičky označené 2. Zavřeme. Pak vezmeme fenolret a do větší nádržky taktéž 5 kapiček, abychom zjistili, jaká je hladina pH ve vodě. Takže menší nádržka označuje hladinu chloru, větší nádržka pH. Otřepeme a můžeme číst. Hladina chloru je okolo 5. a pH se pohybuje okolo 7,8. Z toho pro nás vyplývá, že hladina chloru